Гончаров. Тарабан. Гончаров, jeho rána. Bělorusko vede 3-2. Skvěle sehraná přesilová hra. Skvěle dobře otáhl celou hru, vrátil zpátky puk. Dostali se 3 na modrou. Znovu se dostali do toho tvaru, který potřebovali. A nakonec přišla prudká rána. Uvidíme, jestli měl Vaníček zakrytý úhel. Ten, to byla rána jako z děla. Tam jeden z hráčů našich, který lehl do té střely nahoře, podle mě zakryl Vaničkovi ten puk ve chvíli střely. A on reagoval už hodně pozdě.